room tour. Ukážem si můj pokoj. Takže tady nějak spím. Tady mám fotbalovou peřinu. Smajlíka z Penny, myslím. Poušťáš. Tak, přesuneme se hned. Tady mám lampičku. Přesuneme se na noční stolek. Tady na nočním stolku mám peněženku. Můj fidget spinner. Pak kartičku na autobus. Nabíječku, prák, voňavku. Přesuneme se dál. Hřeben, péro. Tady takhle. Tady jsou kapesníky, papír. Taková hra, speed, stacks, krteček, moje fotka, moje druhá fotka, tři hlavy svítím, Wi-Fina. A teď už dostáváme k tomu hlavnímu v mém pokoji, což je moje klávesnice. Klávesnice od Biohazard, pak tady mám myšku od Yankee, kabelovou, pak monitor Asus. Na tom hrajou takový ty hry, tam budete čekat i videa z Minecraftu, nebo já nevím, z FIFA 17, Counter-Strike Global Offensive, Mad Max, Payday 2. Přesouváme se dolů, tady jde můj bednu, toto asi nebude vidět, já vám zkusím rozsvítit. Rozsvítím vám na to, vidíte můj bednu, svítí modře, prostě vám modře. Tak, tady máme, tady prostě leží jen tak můj telefon, natačím to na kameru. Tady mám věci ke kameře, vodotisný obal, tady mám ovladač, asi už můj šestý ovladač, to je hlavně na FIFU, protože asi tady vidíte, raz, dva, tři, čtyři, pět ovladačů rozmácených, protože vždycky u toho rageuju. Ještě jsem vám ukázal, tady mám Xbox 306, jo. Tady mám ovladače, mám hry na počítač Mad Maxe, FIFU 17, Far Cry Primal, FIFA 12, FIFA 16, a GTA 5. Hry na Xbox tady mám Minecraft, GTA 5, Tekken 5, Far Cry 3 a FIFA 17. Pak tady mám ovladaček Xboxu, zaostři, tak. Pak koš, balkon a tady mám sedačku, tady mám pytel na sezení, na ten si skiaka. Sednu a prostě chilluju jak pán. Tak, přesunám se další, tak tady mám křeslo. Pak tady mám tašku na fotbal, skříň, tady mám nějaký fotbalisti, Payet, Messi, Suárez a Piqué, skříň. Pak tady mám rozbitý monitor, rozhozený oblečení, nějaký věci do školy, které teďka potřebujeme, zahodíš. Pak tady mám prostě nějakou tabulku, na které jsou fotky. A pak, kdybyste se ptali, proč tady mám tolik krabic, tak čekám, až se vymaluje. A pak si takhle na stěnu dělá to pro lepší akustiku, jsem si říkal. Pak tady mám vrtulník, knížky, časopisy o fotbale. No a to bude asi nějak tak všechno. Tady mám ještě školní tašku, já potřebuješ. Jo, ale tady mám fotbalové věci. Tak, doufám, že se vám moje druhé video líbilo a děkuju a čus. Confiscate the money. That girl is a real crowd, please. Small world, all her friends know of me. Young bull living like an old geese. Quick release the cash, watch it fall slowly.